Pane Jarábku, první body pod Karvinou od konce září, tak jak budete hodnotit ten váš debut? Protože možná je to hloupě řečeno takhle, ale Karviná v podstatě ztratila utkání, ztratila vedení v utkání. Je to škoda, protože já musím dneska len chlapce pochválit, naozaj podali výborný výkon, ano, obetavý, bojovný, aj keď boli tam chybičky, ale ten taktický plán, čo sme mali, snažili sa úplniť do bodky, vychádzali naozaj z dobré defenzívy a breakové situácie, ktoré škoda, že sme Vuky, keby tam premenil, jasne, na keby sa nehrá, ale škoda toho, pretože pozrieme naozaj dobré mužstvo a myslím, že chalanov treba pochváliť. Z Karviné dnes dýchalo to nadšení, to odhodlání. Byl právě tohleto klíč k tomu dnešnímu zápasu? Ale samozřejmě, s chalanou jsme hovorili, keď musíte si chytit fanušníkov, čo si dneska chytili, tých ľudí, ich to baví. Malo to tempo, malo to grády samozřejmě a do toho jsme do zápasu išli s tím, že musíme to zlomit a musíme s tím zápasem něco spravit a hovorím, škoda, nám to nevyšlo trojbodovo. Vy jste sice u týmu pouze chvíli, ale objevili už se v tom dnešním zápase nějaké prvky, na kterých jste třeba pracovali? Ale áno, bola tam disciplína, myslím, že to, čo sme si povedali, ako som spomenul, chalani splnili. Chýba mi tam troška nejaká nadstavba, ale hovorím, to by som chcel veľa s takým silným súperom, takže vďaka pánu Bohu za ten bod. Před zápasem jste mluvil o tom, že potřebujete nejprve hráče poznat. Je možná v tomhle pro vás dobré to, že hrajete vlastně s dvěma nejsilnějšími mužstvy hned na úvod, že hned zjistíte, kteří hráči za to stojí a kteří ne? Ale určitě, to jsou naši hráči v Karvinsku, čiže já to budeme řešit až po sezóně. Oni se musí ukázat, mají to srdiečko, jak ho mali dneska. A já si myslím, že to je výhoda. Já bych povedal, že je to výhoda hrát s takýmito supermi, protože je tam velká motivace ukázat se a samozřejmě chceme s každým superem hrát body. Děkuji za rozhovor.